Já musím teda říct to, co říkala paní Pidinová, že se mě ptala, jestli mě teda noha bolí nebo nebolí, tak říkám, kde můžu, ale teďka mě noha nebolí, takže z toho mám zase radost a opravdu obrovská dřina, protože dlouho jsem neběhala, potom co jsem vlastně ukončila loňskou sezónu po hrozných bolestech, tak jsem vlastně dva měsíce se nepohnula, ale musím říct, že jsem si hrozně odpočinula, vyčistila si hlavu, odpočinula si fyzicky i psychicky a i když ten návrat teďka je hrozně těžký, bude to náročné vrátit se na tu úroveň, co jsem byla, ale zase mám obrovskou motivaci a mám zase radost z toho sportu a vždycky, když si jdu proběhnout, tak a noha mě nebolí, tak o to větší mám radost a užívám si i ty těžké tréninky. Takže teďka si myslím, že jsem na tom dobře. Absolvovala jsem soustředění v Tatrách, kde jsme začali pomalu postupně, takže si moje noha zvyká opět na zátěž a teďka už vlastně probíhá nějaký čtvrtý, pátý týden tréninku a teďka jsme zrovna na soustředění v Harrachově, kde už prakticky trénuju bez omezení, ještě nedělám teda obrazy, ale jinak trénuju normálně všechno s ostatními členy skupiny, takže to vypadá dobře a doufám, že budu zdravá, tak abych se mohla na hlavě, myslím si, Evropě představit v té nejlepší formě a dělat radost nejen sobě, ale hlavně divákům, protože takovýhle závod na domácí půdě bych v tom bych nerada chyběla a určitě se na to hrozně těším.